Školní poradenské pracoviště u nás vzniklo nějakých 6 let, 7 let dozadu. Od té doby si skutečně nedovedu představit, že by naše škola fungovala bez poradenského pracoviště. Vzhledem k rozsáhlosti školy, tak máme celkem 3 výchovné poradce, máme 2 metodiky prevence. Ale mimo to máme teda ještě ty psycholožky a máme speciální pedagogy. Já za sebe jako za psychologa musím říct, že je větší nárůst psychických onemocnění. Těch problémů, kteří ti žáci mají, je tak neskutečné množství a stále to přibývá a prohlubují se a jsou takové, že si velice často říkám, pro boha, tohle jsme tady ještě neměli, co ještě nás čeká. Se přestali ozývat rodiče nebo žáci, že mají specifické poruchy učení, ale ozývají se, že by potřebovali psychiatra, že mají úzkosti, že ráno nejsou schopní vstát, donutit se k té práci. Řada učitelů, řada mistrů jako nebyla nadšená z toho, že psycholožky přicházejí a chtějí být přítomny nebo jsou přítomny při tom vzdělávacím procesu. V průběhu jednoho, maximálně 2 let se to totálně otočilo. Už se naučili i díky tomu, že s nima na začátku máme 2 třídy, adaptační program. A s každou tou třídou prvního ročníku strávíme nějaký čas, taky přímo za náma. Takže my na těch adaptačních programech už si vytipujeme ty žáky a něco už se tam, nějaká dynamika rozvíjí. Takže když vidíme, že někdo je opravdu upozaděn hodně a vypadá to, že by se mohl stát obětí nějakého nezdravého chování, tak se snažíme to těch třídním učiteli a monitorovat to. Když si představíte svoji práci před pandemií a teď vlastně, tak jestli tam něco je, co vás fakt zaujalo? No, co mě napadá je, že jsme se možná víc než normálně propojili jako já speciální pedagog a školní psycholog. Že vlastně jak právě strádala celá ta rodina, tak vlastně jsme zjistili, že ten, kdo řeší výukový potíže, tak vlastně potřebuje i tu psychologickou podporu. Takže často jsme měli dítě nějaké v péči jako komplexně. A kolikrát i já, když jsem si pozvala třeba žáka, i maminku třeba, tak jsem se najednou vlastně ocitla i já na jednou roli psychologa nebo takového mediátora, protože často tam scházelo těm střetům v té rodině, jsme právě zjistili v těch rodinách, jak je to hrozně náročná situace. My máme mimo takových těch povinných a samozřejmých věcí, jako jsou pedagogické rady, provozní porady jednotlivých úseků školy, tak máme jednou za měsíc schůzku, říkáme tomu krizový tým. Je to důležité k tomu, že když má žák nějaké problémy, tak je má samozřejmě ve škole, ale má je i na těch dílnách při odborném výcviku, pokud je ubytovaný na DMku, na domově mládeže, tak je má i v rámci domova mládeže. Takže je strašně důležité, osvědčilo se nám, aby na všech těch úsecích o těch problémech se vědělo. Vlastně naše spolupráce si myslím, že je založená na komunikaci více lidí. Že nikdy já tady nevystupuji sama za sebe, je to týmová spolupráce, což si myslím, že je skvělý. Nevýhoda je, že každá ta situace je jiná. My neumíme opravdu vzít z knihy modelový příklad a říct, budeme postupovat takto.